dnešním videu jsem se rozhodl udělat takový menší prank na mou kamarádku, která do poslední chvíle netuší, že plánuji natáčet video 24 hodin v poutech. To znamená, že celý dnešek strávíme spolu spoutání k sobě, kdy musíme udělat spoustu činností, jako je snídaně, sprchu, jízdu v autě nebo jízdu na kole. Jak tohle může dopadnout? No, ve výsledku to byl totální disaster. Shit, já se nemám nabural tohle. Jinak pokud chcete další podobná videa, nezapomeňte dát like a odběr, aby už vám nic neuniklo. A jdeme na to. Tyjo, kolik je hodin, tyjo. Wow. 10 ráno, no. Wow, to se asi úplně nepamatuju, co se tady dělo. Tenhle den měl být nějaký vlog, tyjo, ale my jsme tady asi moc řvali. Mám nějaký mega nápad. Mám nápad na video, tady za mnou je Fanda, my mu říkáme Fanda tomu policajtovi, má pouta. Pojďme natočit video 24 hodin v poutech s kamarádkou, bude to neskutečný. Jdeme na to. Tohle ne, ty vole, to je na jiný video, kámo. Tohle ne, ty vole. To už by bylo moc. Já zbytečně budí lidi, vole, tady. Dobré ráno. A tyhle si p***l, že jo? Proč? Tyhle si p***l. No tohle mělo být součástí, ještě to trošku utáhneme, takovýho... Tyhle si voden dej. Jo, to bože, co? Tak to voden dej. A my se točíme video, že jo, právě ne. Dneska, no. Víš, jak je takový to 24 hodin v poutech? No, tyhle to bolí docela dost, ale... No, tak se nějak oblíkni a... A to jste si jako to mluvili? No, trošku, tady kluci spali, že jo, dneska. Jo, tak to je super, tak se to zase sundej. Každopádně řekl bych, že tím pádem startuje dnešní den. Ty se obvykně, já už jsem oblečený. No. Ale mě kámo, zaber tu kočku. Ta má totálně na háku. Ale vás jenom nezajímá, tě třeba, že točíme ty vole video. Já jsem totiž viděl, že se to dělá normálně s těma poutama z toho... No, z toho Erotic City takzvaně. Je, pravda, tam měli ty, víš, ty měkčí. Ty s tím kožíškem. Ty vole, no, ty jsem měl vzít, ale tak jako tady mám jenom ten policejní set, že jo, Fandu. Jo, tak nějak to... No, vidí to, mě. Tak zkusíme, no. Můžu, já ti musím nějak pomoct, jo, trošku. OK, tohle ještě v pohodě, no. Já jsem si dneska vymyslel totiž takový činnosti typu jízdu na kole. Děláš si. Potřebuji ještě prohodit letní gumy na autě a tak takový jako tak to, no. To můžeš vyměnit teda řadu. Tak pojď asi, no, jako... Tady si sedneme, uděláme jako rychlej úvod do toho videa. Ať lidi vědějí, o co dá, myslím, že teď už to taky vědějí, no. Máte připravené věci a já si jdu nasnídat. Já nevím, co ty budeš dneska něco jíst vůbec, ne, nebo... Ne, si tě přešla chuť, jo, jak jsem se tam zjevil ráno. Jaký to musí být kam probudit se, víš co, kameraman, prostě takový klaun jako já, kámo, prostě nechceš. Tak jo, takže to vidím asi na tohle. Čekej, ale nesmíš za to tahat. Shit. Tak to ne, tohle, ale jako. Kámo, já nesmím mám jíst tohle nebo tohle, no. Já to, ale že mi to nedošlo, víš co, kdybych to dělal levou. Hej, tak se to nasypej do toho. Kdybych to dělal levou všechno, tak nasypej to... Nasypej si to do pusy a to zalej tím blíkem. Jo, a to takhle dělají, že lidi, že vezmou a... Já nemám ani lžičku tady, takže asi budu muset, no, že vezmu jako fakt ty myslost. Myslím, jak je pro tebe? Já jdu ještě něco nasypu trošku. Jo. No, tak takhle asi ne, že jo. Okay, lidi tohle asi přeskočíme, bych řekl. Shit! Kámo, natoč to! Kámo, to ne tohle.
Ty vole, mám pohovor, že jo, dneska. Další krok je dát si sprchu po ránu. Já nevím jak ty, ale prostě ta sprcha je jenom pro jedno, takže musím nějak se prostřídat a... Mám tady ty plavky, aby mě neočumovala. Mimochodem, kde jsi vzal? Já bych na tebe nekoukal. To je toho policajta. To je ten fanda. Teď napište pro pokračování like videa. Tak jo, takže to zase uklidíme, než tady bude zlé, že jo. Dejte odběr na Clarky OnlyFans, že jo, dole. Cože? Ty nemáš OnlyFans? Ne. Aha. Tak tam dám Patreon? Tak nemám. Dobře, dáme tam Instagram, kámo. Představ si dva policajty, prostě takový úplný debilové, který prostě se poutá k sobě, kolega zahodí klíček a teď prostě jdou na službu a mají někoho z Pacifiku a jdou vedle dvou, víš co? Jo, tak to radši pojďme to odložit. Já mám, kdo tohle vymýšlel, nějaký. Já nevím. Už ještě plavkos. Já to nevím, protože otočináš vlastně stejně, než jsem nahej. Že jo, víš, že vůbec nedává vlastně jako mi smysl, ale fuj. Já nemyslím, že se přivykáš do toho. Jsme v koupelně a ty víš, co tě čeká teď konc, že jo? No. Než se slíkneš jakoby, že jo, do noha. Nebo já se slíknu do noha. To jsme se nezapomněli. Hlasujte v komentářích, Klárka nebo Denny, kdo se má slíknout do noha. Chvilku počkám, až to tam napíšete, takže teď konc. Jak myslíš, že už to odeslal ten týpek, co tady konc to koukal? Já už to odepsal. Už to odepsal a je tam, kámo. Kámo, je tam hrozně moc komentářů, ty vole. Ale nakonec, ale první, co je úplně na vrchu, je Denny, takže kámo, já víš co. A ty to vidíš tady, že je ten komentář, jo? Já to čumím furt, kámo, je tam vidět, že ty to taky vidíš, nebo tady je ten, tady je ten komentář. Dobrý, tak já sru to. Tak on s kámo bez zesrandy, jak uděláme jakoby to tričko? No, od sebe to budeš muset dát na ruku. To nesundáme, že jo, teď mi to došlo. Jako kápu, že jsi tam to tričko rozstřihl nůžkama, ale toho nechci úplně stříhat. Já zalezu do sprchy. Já se to dám takhle, aby jsem tě neviděla. Já myslím, že stejně nic moc neuvíš. Teď původně jsme tu verzi chtěli udělat, no že tady budu prostě jako naked, že jo, ale víš, jak to na to YouTube, kámo. A jak se budeš? Já to právě ještě úplně vymyšlený nemám, no. Hele, co myslíš, takhle? Kámo! Co s tím je? Máte to s tím úplnkou. Ne, ne. Říkám, víš, co jsem na ráno shodit sprchu? Já musím umáješ nohy. To je vše? Toť vše? Ale tak budem to moc dneska přežít bez sprchy, no. Ty jsi mezi tím mohla jakoby namalovat, že opět v pohodě. Poukavit. Trošku malinko. To no, takže asi v pohodě, všichni musí se nějak vymotat, že jo? Chceš jít vlevo, že jo? Úplně vlevo. A jak můžeš jít vlevo, když to máš na hlavě ruce? Já právě přemýšlím, jak je to udělaný celý, že jo? Je to moc zamotaný. Tak? Že když jsi furt na stejném místě. Vidíš, furt na stejném místě, já myslím, že to se objevíš tady, ale dobře. No tak to bych to zkusil asi přednat, ne? Přesuneme se ven. To jsem žel. A já tam mám vlastně připravený kolo a projedeme se na kole. Potřebuji jakoby nakoupit trošku, no. To prostě. Přesunuli jsme se do auta a jak vidíte je veselo. Jo, je veselo kluci, protože... Je tady veselý. Jako, musíme nějak zařadit, no. Je tady to automata, že to jsme si ulehčili práci, ale ten volant jako... Musím to trošku... Jo, tohle je na pokutu, ne? Okay, takže se přesouváme teďkonc tam, kde máme jízdní... Shit, já jsem tady mám naboural, ale tohle. Kde máme jízdní kolo. Ještě, že jdu takhle pomalu, kdybych to trošku zrychlil, tak máme problém. Tohle je dost nebezpečný, ale normálně nebourám, ale dneska to jako vidím docela jako to, no. To já jsem ho málo neviděl už, přes ty pouta. A víš, že by se neměl řídit jenom jednou rukou? Já řídím vždycky jenom jednou rukou. Tak? A je to takový frajerský, se opřeš, že jo, prostě máš takhle tu ruku. Ale to ne. Zodpovědný řídí takhle. Jo, možná nevidíte tuhle ruku, ale... Já bych ti to připomněla tvoji zodpovědnost dodávkou. Jsem s tím úsekem. Kámo lidi, tady to vidíte, tyhle, tady to skáče. No, slyšeli jsme tohoto nejhorší úsek devětníčky. Klárka se tady moc dobře pamatuje. Taková, no, taková tak nem... Jedna věc, musíme jak z toho auta vystoupit, že jo, ještě. Tak asi úplně s tím nejvíc. Pro mě to je pohodlnější asi tudy, no. Ty když aktivuješ tu řadící páku, ono to rozjede, že jo? Ježiš, to je kus plastovýho dílu z auta.
To neřeš, to je v pohodě. Jsme tu po tom, co mi Klárka rozebrala skoro celý auto. To už bylo, znáte taky to, že něco fakt zničíte, tak už to bylo. Dobrý, takže máme tady jízdní kolo, nevím čí je, prostě tady najednou bylo. Někdo pojede první. Jo, to je dobrý, takhle, jo. Ne, já se bojím. A kam si dám nohy tady? Musíme si je do obchodu, nemůžeme dát autem, tam je normálně travnatá stezka. Yes. Yes, oh! Denis! To je hrozně rychlý. Se hlavně drž. Tam vzadu už je ten obchod ještě. Už jenom 10 km. Jede to. Kamo! Či nebo takhle. Já se ale fakt bojím. Nebojte, já mám to fakt pod kontrolou. No dobrý, jak už jsme skoro tam. Udrží mě tohle. Já to nezvládnu, ale... Vole. A teď jde na to. A dopadlo to teda bohužel takhle. To je ještě docela dobrý, to nejsem tak dlouho připoutaný. No víte co, my jsme to chtěli odemknout, ale kamarád ten klíč zahodil do záchoda. Spicá, že jo? Ne. Ale máme doma velký šípačky, takže na konci dne to... Jestli chcete, můj sklej to umí. Fakt to jo? To jde i s ponkou, no. To jde i s ponkou? To jde i s ponkou. Tak to jsi mi ale neřek. Tohle jsi mi neřek. No ty mi tam přesto lámeš ruce, ale úplně. Ty mě tam lámeš ruku, ale. To jsou ty tvoje třepy ve fitku. Nebyl jsem rozehřátý. Mimochodem fitko je docela dobrý, řekl bych slovo, kam se teďkon za chvilku přemístíme, nedrž se hlavně. Já kam to se... držím jenom tímhle. Teď přemístíme a jdeme si odjet. No kam asi moc nevodjedu, to je na los. Uvidíme. Dobře ti tak. Jsme tu. Přežili jsme teda jízdu, takže pojď dál. Já tady tomuhle říkám the fucking gym. Dneska si tady odjedeme jako hodně rychlej trénink. Můžeme začít čím chceš, jo. Dneska asi leg day trošku. Já jsem sportovním, ty taky dá se říct, jo. Dobře, řekneme to na rovinu. Cvičební věci jsme si zapomněli doma, jo. Dobře, no snad to jak bude, jako by ta rovnováha trošku... Wow, to je tyčí mánem, jak se říká do držky. No, takže mu chceš přiložit teda, nebo jak? Cože? Že ty jsi mi teď řekla, že máš větší sílu na dřepy. Vlastně jakoby cvičit se s tím dá, ale je to trošku nebezpečné, že bych se třeba teď otočil, tak je ideální čas na to dát hlavu dolů, jako no. Takže tak. Trošku to prokřupalo. Dobrý, to jsme zvládli, to si myslím, že dobrý. No, jako jo. 30, 15 kilo, pojedeme bomby, jo. To! Počka, teď ale nec. OK. Můžeme to ještě nějak pořešit tohle. Jdeme? Kámo, kdo má ty klíče? Kámo, ty klíče? Kámo, ty klíče, vole. Jde, čau. Kámo, dělá to si pedál. Tak jde. Co v autě? Kámo, ty klíčos. Shit. Ahoj. Kámo, ty vole, víš co? Čau. Ty klíčos. Čau. Kámo, ty. Čau. Adam.